neříká osud. Někdo do mě ani nevěří. Mám pro dnešní večer. Koukejte, už se nese věnec. Ale věnec, počkat, kde máš svůj vyvolenou talent? Teď ještě nemůžeš vstoupit do rozdělosti. A toto věnec si ještě můžeš muset zkoušet. Nyní se vydáš na cestu a hezky se nejdeš na jezdu. Však tvojí předkovat svůj život na požadu, tak to máš v krvi. Šup!
návštěva Slovenska byla pro Davida velice intenzivní. Byla natolik intenzivní, že po ní zvládnul úplně vystřízlivě. Svižným krokem se dostal do silně katolického Polska. Záměrem se podíváme za mír ve světě, všeobecné zdraví, za to, že maturanty a zvládne zkoušku dospělosti.
Když dozněly poslední údery bubnů, ucítil David náhle vůně písku a slunečné paprsky mu zasvítily do očí. Kam se to dostal ve snu tentokrát? A kdo je ta krásná žena? Ať už podle tradičních hábitů či oděvu slečny, Davidovi došlo, že se ocitl na blízkém východě. Mais toi,
après tu feras ça, t'apprendras n'importe quoi pour moi. Je vais t'assurer un enfer de griffes et de crocs. Tu crieras bientôt au secours. Alors décidant de ton sort, pour m'éviter quelques remords, je t'aimerai plus fort. Oh oui, plus fort. Oui, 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 plus fort. Oui, oui. Tentokrát se mu zase vyfouknul před nosem, aby to neměl tak jednoduché. David si s tím ale hlavu neláme a přes vysoké Alpy míří směrem do rakouské metropole, známé svými vznešenými valčíky. Valčíková skupina, na scénu, honem, honem. Kačko, jak to vypadáš? Narovnej se! Listen.
Chemin de la salle, c'est un moyen.